Welkom dames en heren, já jsem Dutchman a já vás vítám u videa ze hry Goat Simulator. Já jsem si říkal, že to bude asi nejlepší. Tak jakože první hrdý video, bych se trošku rozkysal. Skoč. No. A to vlastně možná mohlo i bavit. A jako já vůbec nevím, co je účel jakoby téhle hry. Viděl jsem nějaký video na YouTube. Tady. A mě vůbec teď co to. Ne? Ty vole, to tak chvíli snad. Myslím, že si tam mám nadvysypat. Chci měsíc vždycky. Pojď, hop. Připomíná reklamu od týmu, ale o tom tady teďka nebudu mluvit. Ale jako já si myslím, že tohle je super hra. Chytnu z kamionu. Já jsem si toho chtěl volit. Co když si volíš nekompu? Boom. Skill shot! Boom. Boom. Jasně. Tak já si myslím, že je úplně normální. Že to jde na kompu. Nechají vybuchnout a přežije. To je úplná normálka. Čau. Mám tě. Mám tě. Čau. Uhni. Málo mi to nepustí. To přilejme. Dolezím to. Já mám sebou tučka. To si ne. Tučka si dám sebou. Vidíte, jak to buguje, glitchuje, já nevím jak to nazvat. Ale je to takový divný. Já jsem si zapomněl kouknu na čas. A jako, to je docela hustý. Jako musím říct, že tohle je, to by jako normální člověk nedodat, nebo normální koze. Já to pak vím, ale tohle je něco nenormálního. Musím zkoumat. Ne, spadnout. Ne. Spadnout. Ne. Pojď ještě. Pojď tučka. Puťa. Já bych skočil na ten zábradlí, potom bych skočil na tam trošku. Mobil. No. Bez skill. A pojď. Tučku, jdeš se mnou. Never look a goat in the eye. Never. Co říkáš? Never look a goat in the eye? Prečo? Nejsem slova. Sorry. Myslíš, že never look a goat in the eye? I want my mommy. Aha, chceš mámu. Tak ty dostaneš. Ty. Neutíkej mi. Wow. Ještě mám s sebou, jo. Taky mám. To je zábava. Jako za mladých časů. To bylo asi zajímavé. Jsem to neřekl v prvním dílu, ale je mi. Jak to říct? Když tohle video uvidíte, tak mi je 15 a když uvidíte pilotní video, tak mi je 14. Tak si vyberte. Nebo to je za všechny prachy. Jsem si to koupil.
Co to kámo? Jsem zase tučka. A jdeme, je to mít kámoš. Největší. A jdeme na skluzavku. To nechápu, jak to také může vyběhnout, ale to je OK. Pojď. Hezky. Pojď ještě. Hop. To je skill. To je skill. Damn. Damn, bitch. Get out the way. Get out the way, bitch. Nebudu zpívat. Nebudu zpívat. Lol. What the fuck? What's going on? Les. Psí. Dol. Nalízím to. Tak ne. Začnu pošet. To je nic. Doufám, že neuslyšíte, jak kapky padají na okno. Je. Zakopní. Taky jampar. Pojďme na tu druhou. Juhu! Oh, luxus. A proč ještě jednou? Mě to připomíná, když jsem byl v Atomográvě. Jsi škoda. Něco. To jste měli být. To je něco neskutečného. Ta úrampa, pane bože. To jsem z toho nevěděl. Poté. Ne, tam byl kámoš. Uhní. Po kámoši. Mám druhýho kámoše. Veď kámo. Mám kastelku. Pustý. Hoří, hoří. Já si tě ještě chci říct. Ne, nechci to. Chci tady kámoše. To mu pěkně ze přirození. Vidíte, jsem ho vzal za přirození. Ale to je v pohodě, on to přežije. Když už je mrtvej, přežije. S tím si jsem na 100% jistý. Pojď sem. Pojď sem, další kámoš. Ne, pojď sem. Chtěl zase sebou. Jo. To byl skill. Už nám tady plandáš, kámo. Můžu to spojit na půle. Co by tady mohu dojít? Je, lidi. Auto. Boom. Už to odletěl. Nevadí, protože já se tam vrátím, když najdu cestu. Pojď. Auto. Co? To nesmí. Play. Vedle. Pojď. Vedle. Vedle. Au. Epic fail. Netancuj nám. Mohli bychom si... Já nevím, jak to tady funguje. Dokud, já nevím. Jsem viděl, že dostanou i moji ty kozy. Jako ne kozy, jaký si myslíte. Ale jako novou kozu, jako tady tu kozu hrozu. Je. Svíčka. To mi koza. Pojď. Tak ne. Pomalu. Je, trofej. Tak. Jsem si zase. Golf? A nejsem golf. Já mám říkat golf. Pojď, skill. Finally?
To je fajn, no. Goldcast. Tak to jo. Tak to si nechám líbit. What the fuck? Ale kluci. Neklaňte se mě. Neklaň se mě, ty. Debile. On se ke mně nekloní. Další achievement. Neklaňte se, vy kokoti. Pardon. Jsem nechtěl. Další. Oh. Jsem dostal musím. Neklaň se. OK. No ty vole. No ty vole. To je krásný kozel. Kozel osel. Viděli jste to? Lízne dopředu a veme traka, který je úplně 2 metry vpravo. To si nepochopíte. Oh, děkuju. Pardon. Jsem vám asi neměl dělat svůj. Tak skočíme na... Nevím, co to je. To vypadá docela jak joint. Pojď. Aha. Skill number 5. A já bych se s tímhle asi rozloučil. Uvidíme se příště. Ahoj.